Kdy jste se byl naposledy otužovat ve Vltavě? No, letos už to pomalu končí ta sezóna, ale myslím, že jsem byl někdy v lednu. Jak často chodíte? Teď už míň, ale zrovna třeba před tady tím zmíněným filmem, před natáčením, tak jsme chodili třeba i třikrát týdně. Chodili jste úplně všichni? Nebo dal byste to býval i bez toho otužování? Nebo museli všichni herci se otužovat, aby to zvládli? Já jsem se otužoval už předtím, nezávisle na tom projektu. A já mám pocit, že to dokonce takhle nějak vzniklo, že já jsem to nějak nadhodil při schůzce s producentem a režisérem a oni se toho hned chytli. A pak tam bylo zorganizovaných několik takových jako výprav, když šli lidi ze štábu a herci. A dokonce jsme byli i v tom užším výběru herců na takovém kurzu, co se týče otužování, a ještě jsme nějak jako zkoušeli potápět s Davidem Wenzlem, který zrovna ten náš vlastně freediver, který teď nedávno překonal nějaký rekord, myslím, že 50 metrů ponor na jeden nádech. Takže jste to měli pod dohledem. Ano, pod tím nejlepším. Dá se otužovat i obličej, aby vám nepřimrznul, když musíte ležet s obličejem ve sněhu, protože těch záběrů tam bylo několik a musel jste ležet asi poměrně dlouho. Ten byl zrovna nejhorší, tohleto. To bylo takové jediné, co asi mi tak utkvělo ve vzpomínkách, protože to přece jenom to jako přimrzalo a tak jak foukalo, bylo to takový lehce zmrzlý. Tak a dá se to otužovat obličej nebo ne? Já myslím, že obličej moc ne. Vím, že se dělá často, že to je i vidět na těch profesionálech, že oni si vlastně vošplouchnou nejdřív tou studenou vodou v obličej, protože tam jsou nějaký nervy, které dají tomu tělu signál, že se půjde do studené vody. Hanč běžel svůj poslední závod na 50 kilometrů jen v košili na začátku. Všichni kromě něj kvůli náhlé změně počasí závod vzdali. Vy jste při natáčení běželi po stejné trase. Když jste běžel po té stejné trase jako Hanč před 110 lety, co se vám honilo hlavou v tu chvíli v košili, v zimě, v mrazu? Myslel jste na něco? Myslel, tak jednak pro mě jsou tyhle ty jako reální místa, kde se ty příběhy, nebo zrovna tenhle příběh udál, tak je to takový zvláštní pocit, že si člověk říká, tyjo, ještě jak jste v těch dobových kostýmech a kolegové kolem vás jsou v dobových kostýmech, tak je to takový opravdu jako seriózní vlastně vzpomínka na tu dobu. No. Byla to výzva v té košili běžet v zimě, v mrazu, ve Vejánici, protože to byla autentická zima. Byla. Často jsme se bavili o tom, že oni měli tu komfortní zónu tehdy vlastně úplně jinou. My jsme dneska zvyklí na všechny ty termoprádla a péřové bundy a oni vlastně běhali v těch vlněných košilích. Máte tyhle výzvy rád? Je něco, co byste ani kvůli filmu neudělal? Nevím, takhle se mi asi těžko odpovídá, protože musel by to být... Tak kdyby vám někdo řekl, mám pro vás skvělou roli a musíte přibrat 30 kilo, do toho byste šel? Já bych do toho šel, ale musel bych to mít asi zaplacený, protože jednak musím přibrat a pak bych musel zase hubnout. A v tom mezičase bych vlastně nemohl pravděpodobně dělat jinou práci a tak to by člověk chtěl mít zaplacený. Vy na běžkách jezdíte odmala. Znal jste už jako kluk příběh Hanče a Vrbaty? Znal. Jezdili jsme, myslím, že na školu v přírodě, že to byla škola. A pamatuju si do dneška, že tam přišel pán z horské služby. Sednul si tam k nějakému krbu a vyprávěl nám příběh o přátelství a takhle. Jenom myslím, že právě nezmiňoval Emericha Ratha, to už si přesně nepamatuju. Ale... A ten byl i pro vás překvapením, protože to je dost zásadní postava v celém tom příběhu a v posledním závodu, ve kterém jste hrál, on vypráví ten příběh. Ano. To byl pro vás taky nový objev? Byl, já jsem samozřejmě věděl, že existuje, neznal jsem podrobnosti jeho života a vlastně já si myslím, že jeho postava by vydala na samostatný film. Ale jediný, co jsem třeba nevěděl... On měl za sebou i nějakou soutěž krásy, nebo? Jo, měl, on se zúčastňoval úplně všeho, čeho mohl. Takže on boxoval, plaval, jezdil na kánoic, když se objevil nějaký nový sport, tak to hned zkoušel. A myslím, že tam byla i soutěž krásy, kde skončil asi čtvrtý, nebo něco takového. Bohumil Hanč na svůj poslední závod dorazil z Jílemnice, takže den předtím měl v nohách ještě dalších 20 kilometrů. No. Umíte si to představit, že běžíte 20 kilometrů a hned druhý den 50 na těch lyžích, na kterých vy sám jste běžel, protože to jsou lyže úplně jiného typu než dnešní běžky. No, popravdě si to představit moc neumím. Já mám nějaký
rekord někdy z loňska, kdy jsem uběhl na běžkách asi 38 kilometrů za odpoledne a měl jsem dost, takže jako, a on to dával zrovna v tomhle případě ten den tam na běh na tu Labskou boudu den předtím, ale byly dny, kdy on to dal ve stejný den a ještě vyhrál vlastně, že on dal z Jilemnice těch 20 nebo kolik a pak ještě vyhrál těch 50, takže. Spočítali jste si, kolik jste toho naběhali na běžkách během natáčení vy? Ne, nepočítali. To protože bylo... vy jste museli i trénovat. No, tak jako trénovat. Já jsem třeba nemusel, protože tím, že jezdím na běžkách od malička, tak já jsem si vlastně víceméně potřeboval jenom ošahat ty dobové lyže. Ale ono se to spočítat asi konkrétně nedá. No, pár desítek kilometrů to asi bylo, protože stejně na ten záběr a na ty situace to byly krátké úseky, takže to by se museli furt zastavovat hodinky. Nebo...